Silničáři začali na Trutnovsku s opravou komunikací. Ty jsou po zimě plné děr. Řidičům hrozí poškození podvozku nebo dokonce proražení pneumatiky. Nejdříve silničáři opraví silnice prvních tříd, vedoucí například z Trutnova na Pec pod Sněžkou nebo Dvůr Králové. Poté budou následovat vozovky druhých a třetích tříd. Jak dlouhý úsek stihnete za den opravit? Můžeme třeba za den opravit, jdeme tomu, já nevím, kilometr, anebo taky můžeme opravit 5 kilometrů, že jo? Záleží, jak je ta silnice rozbitá. Podle cestmistra Milana Baxy z Trutnovské správy a údržby silnic jsou nejvíce poškozené silnice v horských oblastech. Ty silnice jsou starší a jsou i, dalo by se říct, rozlámané, takže tam se objevují ty díry častěji. Je letošní rok v něčem odlišný oproti ostatním? No, podotýkám znova, že to je ta zima, která byla opravdu dlouhá a ta se na těch silnicích a výmolech opravdu podepsala. Já vím, že ty peníze nejsou, ale mezi Hofmanovem a Boudama, dolů do ty čisté, že jo, ta silnice je v hlavním stavu. To velice špatný už mnoho let. Slibovali, že to opraví, ale... Na závěr bych chtěla poprosit řidiče, aby na těchto pozimně poškozených úsecích jezdili co nejopatrněji, aby předcházeli mimo jiné i poškození svých vozidel. Pro Trutnovinky.cz Šárka Hrdálková.